Takže zdravím všechny, já jsem Oge, vítám vás u dalšího videa a tentokrát tu máme již čtvrtý sneak peek na další aktualizaci v Clash of Clans. Tak a dneska nás tu po dvou letech čeká nová trupa do normálních baraxů a tím je teda Baby Dragon, kterého všichni, nebo aspoň většina z nás, můžeme znát z Clash Royale. Baby Dragon bude teda zabírat 10 míst, bude dostupný od Town Hallu level 9, bude se moct upgradovat až na level 4, což teda na Town Hall 11. A je to teda takový opravdu poloviční dragon, nebude mít až tak moc životů, ale má tady opravdu jednu strašně speciální funkci, protože jak můžete vidět, tak když je sám, tak je jakože je to baby dragon, je to baby, je to prcek, tak jakože není s mámou, řekněme. A když je teda sám, tak je jako naštvaný a tak jde pod rage. A takže je prostě, je jakoby pod rage spelem, řekněme, což je opravdu strašně silný. A jakmile se dostane víc baby dragonů k sobě, tak jsou jakože všichni v pohodě. Jak můžete teďka vidět, tak tady máme skoro 4 baby dragony, nebo 4 baby dragony u sebe, na druhé straně je jeden, který je sám, tak je jako naštvaný, ostatní, který jsou u sebe, tak jakože jsou v pohodě. Teď vidíte, že tady ty tři odlítly od toho jednoho a ten jeden je zase na chvilku sám, tak se zase naštval a šel pod rage. Takže tohle je opravdu strašně speciální schopnost baby dragonu. Já si myslím, že lidi s tím dokážou udělat úplně neuvěřitelné věci, protože přece jenom tohle je opravdu strašně zajímavá funkce. Tady můžete teďka vidět útok na Town Hall level 11, na max Town Hall level 11. Čistě jenom Baby Dragon attack. Jak vidíte, nemají moc životu, ale když jdou pod rage a mají tu svoji speciální abilitku, tak jakože abilitku v uvozovkách, tak dokážou opravdu napáchat úžasné škody. Takže já si myslím, že opravdu strašně zajímavá nová trupa. Já se na ní osobně strašně moc těším, uvidíme, co z toho ještě dokážou lidi udělat za taktiky a tak. No a tohle se by byla teda z tohohle rychlého videa všechno. Chtěl bych se mluvit, že jsem to vydal až takhle pozdě, neměl jsem čas. No a mějte se teda hezky, já doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud ano, tak ho nezapomeňte odnotit lajkem. A čus!